Hard but good. Zase malinko změna oproti těm stereotypům, které byly roky předtím. A použili jsme to, nebo využijeme to v podstatě trošičku za prvý připravit to tělo na tu zátěž, která přijde potom, protože si myslím, máme tady spoustu mladých kluků, že ty asi tomu moc nedali přes léto. A na druhou stranu udělat trochu tým, poznat se, že jak jsem říkal, 6 mladých kluků, z té staré party prostě tady jsou 4-5 lidí, tak aby prostě se to dalo malinko dokupy a aby mladí, kteří trénují prostě v juniorech, se nemuseli bát těmhle z těch kluků, aby zjistili, že jsou to úplně normální kluci. Nebo v podstatě po božím daru, po soustředění na božím daru a následným odpočinku a začneme už klasickou přípravu, to znamená 4 posilovny v týdnu, 4 haly v týdnu a jenom to vždycky rozpůlíme tím třetím dnem z 5 nějakým atletickým cvičením a bazénem. Tohle jedeme celý srpen, nehrajeme v srpnu, protože ještě jako je to zbytečně brzo, sezona je strašně dlouhá, vzhledem k tomu, že máme ligu mistrů, tak nám zápasů určitě neubyde oproti loňsku, takže je třeba udržet takovýto nažavení do té hry. A začneme až v tom září začneme a jedeme stejný, podobný systém, jako jsme jeli, to znamená 3 turnaje, 3 víkendy, nebo respektive 2 víkendy a 1 čtvrtek, pátek, 8 až 10 zápasů. No, já jsem jako spokojený, já jsem sem přijel na kolem, kluci začali včera, já jsem si s nima dneska dal první trénink a jsem byl hotový, takže si myslím, že do toho jako šlapou dobře. A i tady to prostředí je super, takže my jsme tady spokojení na Engadinu a na Božáku a uvidíme, co bude dál. Tak já už jsem to říkal jakoby několikrát, ale my jsme po tom vyhraném titulu trošku měli samozřejmě odchody některých hráčů, kteří se hodně vypromovali tím výborným výsledkem. Ten tým jsme museli sestavit znova. Myslím si, že se nám povedlo sestavit dobrý kompetitivní tým na ten top té české ligy. Budeme to zase hrát na tak jako vždycky. Co se týče ligy mistrů, tak to je soutěž extrémně prestižní, extrémně těžká. Čekáme na losování a zatím se potýkáme spíš s tím. Jsme rádi, že jsme se tam vůbec dostali po tom souboji a zatím jsme v napětí v očekávání, který ty giganty dostaneme. No, já bych chtěl poděkovat apartmánům Engadin za to, že nás tady nechali ty 3 nebo 4 dny, protože to tady je super, využili jsme všechny ty možnosti, které tady jsou, skvělý wellness a vlastně pro začátek té naší přípravy tady na těch horách i v tom vedru, který vlastně teďkon je, tak to bylo úplně super. Díky moc.